Tak vás tady zase vítám, opět se zbožděním, ale přece se mi podařilo rozběhat ten zatracený MOSFET, aby Arduinem řízená pulzní šířková modulace, zase ty schody, jak jsme se o tom bavili minule, řídila tenhle ten motor. Ten motor je dost obří, vůbec to nejde udržet v ruce, abych řekl, že to tak na úrovni nějaký, jako je to silnější než akuvrtačku, tu ještě udržím. Tohle to vůbec. Je to rejtovaný na 33 A odběru, 5 A nominál. Když to přetížíte, tak je 33 ampery asi maximum. Tady máme voltmetr, ukazuje nám to napětí na tom motoru a tady je Arduino, který do toho, dle toho MOSFETu, je to furt ten samej, pouští ty obdélníky. Tak já to budu solit a koukejte, co to bude dělat. Je to modulovaný na 32 000 Hz, takže to, ty zuby, to zapínání a spínání, kde já vlastně reguluju tu střídu, tak ty mají 32 kHz. Jinak by to dost hnusně pískalo. Zkoušel jsem to na 500 Hz, hrozný zvuk. Až se uvidíme, jak to můžete zkusit chytit rukou, zaručuju vám, že někde v této poloze toho napětí už to neudržíte. A vlastně tyhle ty tlustý dva hnědý dráty, co do toho jdou, tak ty jsou mezi sourcem a drainem. A tyhle ty dva tenoučka, ty drátečky, co z toho lezou, tak ty jsou mezi gatem a sourcem. S Arduino mi leze ta PWM, ta pulzně šířková modulace, a tady řeším střídu. Není to krása.